Já se vlastně tě svou profesí ve škole zabývám pořád současným výtvarným uměním. Takže místo předlohy zátiší nebo si vlastně tě beru to samo umění už samo jako model. Já jsem na té akademii byl, já nevím, asi 18 let asistentem u profesora Kytky Svobodové. A mě to neuvěřitelně baví a myslím si teda, že na to nějak mám talent, takže jsem tam kvůli tomu zůstal. Takže teďko tam teda vedu ten ateliér jakože za ní a no, hrozně mě to baví, hrozně mě to naplňuje. Je to jako skvělá a jiné práce, to je jako povolání spíš. Je to ateliér kresby, ovšem ta kresba je takový možná trošku matoucí název, protože se tam dělá všechno možné. Je to v podstatě, já vždycky říkám, že ty lidi, kteří beru do ateliéru, mají takový jakýsi kreslický mozek. Nicméně neznamená to, že používají jenom tušku a papír, ale používají všechny možné média, včetně teda malby. Ale jejich způsob uvažování je přece jenom trošku jiný než třeba v těch malířských ateliérech, kde víc uvažují o barvách a o kolorismu a o obraze jako takovém, než to tady je to spíš taková obsahová záležitost. Malba, která zachycuje krajinu, v níž gesta a intimita příběhu hrají hlavní roli. Ondřej Roubík. If I could be anything in the world that flew, I would be a bat and come swooping after you. And if the last time you were here, things were a bit askew, well, you know what happens after dark. Já se věnuju v podstatě už několik let klasické malbě, olejovými barvami, většinou malou figurální věci, portréty. Takovýhle motivy, většinou tam dávám vždycky nějaký příběh, takový víceméně seriální, nebo nějaký příběh, který slyším ze svého okolí, nebo lidi, kteří mi nějaký vyprávě, nějaký svoje, nevím, každodenní zážitky, pocity, tak se snažím nějak prostě dát teda do těch jejich, do té kompozice, teda těch pláten, na kterých pracuju. No a teď vlastně posledních půl roku, tak se snažím z těch obrazů, z těch pláten vlastně přijít ke kresbě klasické, čímž vlastně končím jako na Akademii výtvarných umění. Ty náměty já si většinou vybírám, já bych řekl, že jsou intimní, ale nemyslím jako fyzicky intimní, myslím spíš nějak jako emocionálně intimní, prostě lidi mají určitý nějaký prostě každodenní nějaký emoce vůči někomu nebo určitý vztahy mezi sebou a nějak jako mezi sebou na sebe lidi reagují, nějak se tvářejí, používají nějaký gesta, to mě v podstatě zajímá, to používám do těch obrazů. A myslím, jak v obličeji, který teda zobrazuju, tak v gestech rukou většinou jako symbolika rukou a pohyby lidí, tak mě zajímají, to se snažím vlastně nejvíc nějak asi jako zachytit. Nedávno jsem dodělal obraz Rodinná anamnéza. Je název toho obrazu, kde v podstatě je postava, figura, teda jednoho mýho kamaráda, který je ta postava je taková skrbená a vlastně postava se vyskytuje v takovém víceméně smyšleném prostředí, v takové krajině na silnici. A jako takový jako symbolický prvek v tom obraze je taková plachetnička, taková loďka, což je v podstatě moje hračka z dětství. A v podstatě jsem nazval ten obraz Rodinná anamnéza, protože ten člověk, teda to už spíše jako můj vztah k němu, že on se mi svěřuje s hodně jako komplikovanýma jako věcma prostě z jeho nějaký jako rodiny nebo tak. A takže jsem se snažil vlastně udělat kompozici toho obrazu jakoby tak, že ta lodička vlastně symbolizuje lodička, která vlastně stojí jakoby na silnici. Je to teda takový, ten motiv je teda dost reálný. Tak ta lodička tím, že jako není na vodě, ale je v podstatě na pevný ploše, tak je taková nestabilní, což vlastně v podstatě symbolizuje tu nestabilitu jakoby jeho fungování jak v rodině, tak vůči tomu, v jakém prostředí vyrostl. Mluvím teda o tom konkrétním člověku. A takovýhle symboly prostě používám prostě v podstatě do každého toho obrazu. If I could be any one of the things
this world that bite. Instead of a dented ocelot on a leash, I'd rather be a kite and be tied to the end of your string and flying in the air, babe, at night. 'Cause you know what they say about honey bears. Námětem pro obraz se může stát i místo, které si vynutí umělcovu pozornost. Martin Herold. Pracuji na souboru diplomních obrazů. Je to, ačkoliv se to může zdát jako téma vlastně krajinářský, tak se sám sebe nepovažuji zrovna za krajináře. Jsou to spíš určitý portréty nějakých konkrétních míst, stromů nebo rostlin a tak dále. Ten soubor mé diplomové práce se stává z obrazů velkoformátových krajin, které můžete vidět tady vzadu, a ze středoformátových vlastně jakýchsi zátiší rostlin, ale v podstatě bych řekl, že v obou případech se jedná spíš o portréty, vlastně portréty nějakých míst nebo konkrétních rostlin. Ty krajiny jsou většinou z míst, kde já se často pohybuju, protože trávím hodně času v přírodě a vlastně pro ty moje obrazy je nutná nějaká jako přímá konfrontace s tím motivem, že já si na místě sbírám vlastně podklady a na základě těch potom pracuju. Fotím, někdy skicuju, ale většinou jsou to fotografie z těch míst. K některým těch místům se váže nějaký konkrétní příběh, anebo jsou to prostě místa, kde já chodím denně a v podstatě to místo se nějak vynutí moji pozornost. Já jsem dřív pracoval s figurami v obrazech, komponoval jsem různé figurální scény, ale bylo tam pro mě příliš nějaké narace, takže postupem času jsem se od toho nějak snažil odprostit. Ten nějaký příběh třeba nebo děj tam může v tom obraze teď suplovat třeba jenom světlo. Pracoval jsem hodně s rodinným archivem fotografií například, takže jako vždycky v těch obrazech hraje roli nějaká paměť osobní. To vlastně platí doteď. Byly to různé portréty, nebo jsem komponoval různé figurální scény. Jako. Tohle jsou takové skici, které já dělám průběžně, vlastně někdy souběžně s těma krajinama. To je ještě teda před diplomkou a opět to vychází, jak už jsem o tom mluvil, z toho nějakého rodinného archivu. A většinou jsou to nějaký třeba vzdálený příbuzný, který já jsem ani osobně neznal. To jsou skici, které dělám průběžně, nejsou nutně součástí nějakého cyklu, jako u těch obrazů, o kterých jsem mluvil. V podstatě jde o to, když mám nějaký podnět nebo dostanu nějaký impuls k tomu něco namalovat, tak tenhle malý formát je ideální pro to něco jakoby nezávazně si nějak poznamenat třeba. Tohle jsou obrazy, které předcházely těmhletěm z té diplomky, kdy už jsem to nějak oprošťoval od té figury, takže zatímco dřív jsem dělal komponovaný složitější scény, tak tady to byla většinou jedna figura, už tam hrála větší roli ta příroda. Ale opět to vychází z rodinného archivu, takže ta nějaká osobní paměť je tam důležitá pro mě. Ty obrazy určitě nejsou nějakým deskriptivním popisem místa, jsou vlastně z části jakoby abstrahovaný, jsou tam vytažený jen určitý detaily. Rozhodně se nepovažuji za nějakého koloristu, ale řekl bych, že je pro mě důležitý světlo spíš než barva. Ale mění se to rozhodně, možná to je i vidět ten rozdíl proti dřívějším obrazům v té diplomce, v té barevnosti.
ale řekl bych, že spěju k nějaký větší barevnosti než nejdřív, přestože jsem teďka v ateliéru kresby. Já jsem ty obrazy krajiny začal malovat vlastně loni na stáži. Já jsem byl na stáži v Antwerpách, což není úplně ideální místo pro malování krajin, ale protože je to hodně obydlená část Belgie, část Evropy, ale odtamtud jsem jel na takový plenér do Francie k moři, kde jsem vlastně začal v plenéru malovat krajiny a tím to nějak pro mě začalo. Takže zatímco jako hodně lidí krajinou začíná, tak já jsem se k tomu dostal dost až po dlouhý době vlastně. Autoportrét jako způsob, jak chceme vidět sami sebe a prostředek sebepoznání. Michal Drozen. Já teď vlastně diplomuju tady na akademii a pracuji na sérii 4 velkých figurálních autoportrétů, která je doplněna velkým množstvím drobných portrétů figurálních, které jsou v opozici k těm velkým. Já bych to nenazýval autoportrétem, ale jakoby spíš nějakým jako sebeportrétem. Je to takový dokument jako by o mně. Pro mě je důležitý samotný začátek toho vzniku té předlohy, kdy já jdu prostě vezmu si různý jako svoje oblíbené oblečení, které střídám. Nechávám se v něm fotit a pak prostě si vyberu ty pozice, ve kterých jakoby si myslím, že to je, které jsou pro mě nejzajímavější. Jako třeba tam vzniká takový moment, kdy měním zrovna v určitou chvíli jako nějak ten způsob, jak stojím nebo jak vystupuju. A ten moment té změny je pro mě třeba nejzajímavější. Někdy jindy si stoupnu sebejistě, někdy prostě stojím jako prostě úplný blbec. Jsem to prostě vždycky já. Myslím, že maluju sebe, protože se sebou snažím nějak identifikovat tím, že se maluju. Že vlastně vytvářím takový portrét. Přítelkyně mě fotí, já se před ní dost stydím. Vzniká to u ní v bytě, v paneláku, což je další téma, kterému jsem se dřív věnoval. Takže je to pro mě všechno tak nějak jakoby zacyklený. Pro mě tady u toho obrazu jsou zajímavé třeba hlavně boty, protože jsem se zabýval dřív tím, že jsem maloval jenom prostě sérii portrétů vlastně různých tenisek a tady ty boty, které jsou na tomhle obrazu, to jsou boty, které jsem vlastně nakonec musel reklamovat, takže je to totiž nemám. No a na tom obraze jsou furt. Další věc, který si na tom obraze asi každý všimne, jsou srdíčkové ponožky se srdíčkama. Ty mají zase jiný příběh, to jsem vlastně namaloval nejdřív podle šablony ty srdíčka na ty boty a pak jsem prostě díky tomu, že jsem to namaloval, tak jsem je dostal pak od někoho. No a teď je nosím a asi si je vezmu na obhajoby. Tady u těch menších věcí mě to připomíná něco jako, když máte barbínu, můžete si ji různě oblíkat, tak prostě máte jako mě tady různě vystrojenýho.
Malba dává prostor zachytit sny. Miroslav Šeda. Zásadně se vyjadřu oleomalbou, nepoužívám kresbu ani nedělám objekty, přijde mi to úplně mimo mě. Ten olej mi vlastně dává největší prostor pro to, jak to vidíme, a tím se vlastně vyjadřu, to vše. Zásadně to nechávám všechno, ať to vychází z podvědomí a ať se do toho nehrnou žádné fotky nebo jiný média. Chci využívat jenom prostě svůj mozek a nic jiného mě nezajímá. Takže využívám hodně sny k tvorbě a ty pak míchám s realitou, vlastně s nějakýma svýma zážitkama, s tím, co jsem prožil jako dítě nebo co se mi děje teď, tak se to snažím vždycky dávat do těch obrazů. Vždycky mám nějaký záběr na detail, což mi vlastně umožňuje nějak dál rozvíjet to určitý, co tam je, jak vždycky ten detail. Ještě víc roztřepím na víc detailů, takže tak to funguje. Tvořím v cyklech, což mi zase umožňuje rozvíjet další příběh. Když si nastavím u nějakého cyklu nějaký téma, tak to téma se snažím rozvíjet dál a dál. Tím vlastně končí celý ten cyklus, že jo, a začínám nový, když vždycky mám nějaký témata. Ty témata jsou většinou zaměřený na to, co jsem zažil, nebo to, co se děje kolem mě. Tyto tři obrazy jsou vlastně z cyklu Striptease, z toho nového cyklu. Jmenuje se Striptease a tam se vlastně projevuje celý moje dětství, kde vlastně beru příběhy z toho, co jsem kde viděl a, nebo zažil vlastně jakoby, a když se na to vzpomenu teď jako dospělej, tak to vidím úplně s jiným nadhledem jakoby. Je o to nějaký odstup a tím se vlastně celý ten cyklus vlastně transformuje do něčeho, co vlastně nebylo moje dětství. Proto je to jako takový striptease, že tam vlastně odhaluju sám sebe a zároveň nevidím sám sebe. Víc používám to podvědomí než ty skutečné události. Ty skutečné události vlastně mi dají jenom nějaký bod, od který se odpíchnu a dál už nechám pracovat jenom zase v hlavě. Moderní portrét se často stává odrazem vztahu umělce a portrétovaného. Jan Mikulka. Mě bavili kreslit jako portréty a i modelovat portréty. Jo, třeba z hlíny a tohle. Jo. Prostě byla to výzva pro mě. Myslím si, že to i vždycky v umění výzva bude dělat jakhle ty portréty. A vlastně, takže tam určitě jde o nějakou psychologii, určitě jde o výraz, o toho člověka nějak jako zajímavě nastavit a vybrat si třeba zajímavý model. Jo, aby prostě ta kompozice výsledná byla zajímavá, aby to nebylo nudné, aby to nebylo jako pasová fotografie například. Jo, to třeba vlastně dělá taky ten současný hyperrealismus, že vlastně oni dělají ty portréty, že oni dělají ty portréty jako pasové fotografie a vlastně nepracují tolik s tím světlem a nepracují tolik s tou klasickou malbou. Oni ty portréty, ono těch zvětšených hlav, jako říkám, že jich jako hodně, jo, ale jako dělá se to, je to známý, ale právě si myslím, že tyhle ty hlavy
nebo snažím se, aby byly originální tím, že právě je tam vždycky nějaký právě ten světelný akcent a je to zase napojený na nějakou tu starou klasickou malbu, z toho to nějak vychází, to takový mix mezi tím hyperrealismem a tou klasickou malbou. Jo, že to není jako ta vlastně čistá, prostě objektivní pasová fotka. Ty portréty jsou součást vlastně takového zaměření, který se snažím mít, a to je vlastně nějaká jako figurativní malba dneska. Jo. To znamená, jak využít tu klasickou malbu pro ty figurativní témata dneska. Co vlastně tou klasickou malbou, když by člověk teda chtěl malovat figury, co vlastně malovat, co vlastně zobrazovat. Tyhle ty portréty vlastně větší, který jsem dělal, tak jsou vlastně lidi, který já vlastně hodně dobře znám. Tohle je třeba vlastně jako můj učitel vlastně ze střední školy, s kterým jsem jako měl určitě docela jako dobrý vztah. A dlouho vlastně jsem ten obličej znal a vlastně věděl jsem, jako, co můžu očekávat. Jo? Vlastně jako co, jak ten obraz bude vypadat, je to něco jiného, než když někoho vidíte jenom jednou a jako vlastně nemáte tu představu tak perfektní o tom, jak ten obraz jako může vypadat, nebo co by s tím člověkem šlo udělat, jo. Protože vlastně jako já jsem tu jeho fyziognomii vlastně už jsem měl dost v hlavě a vlastně věděl jsem, že právě v takové kompozici a v tom světle by to mohlo udělat něco zajímavého. A vlastně ještě mám vlastně ten druhý člověk, co jsem maloval, to je taky režisér Jakub Wagner, kterýho zase znám jako od malička a je to taky vlastně kamarád. A jsou to všechno lidi, ke kterým mám jako docela vztah, jo, takže když dělám ty portréty, takhle tyhle ty velký, tak vlastně to má nějaké jako nějaký řekněme příběh toho vztahu mýho s tou osobností. Jo. Teď bych vlastně chtěl dělat taky kluka jednoho, vlastně taky ze základní školy. A toho bych chtěl dělat, protože je výrazný. Jo. Protože vlastně já, když jsem přišel vlastně na tu základku, si pamatuju v té třetí třídě, tak vlastně on seděl v poslední lavici a jako to byl nejvýraznější člověk z celé třídy. A já jsem si ho hnedka jako všimnul. Taky obraz vlastně kluka, vlastně, co sedí v takových krabicích. A to je vlastně taky portrét toho Jakuba Wagnera, toho režiséra. Tohle je záběr vlastně z televize, to jsem vlastně našel nějak jako u něj takovou hrubou fotku v mobilu. Vlastně, kdy on vlastně jako čekal na nějaké vyjádření, nějaký grantový komise nebo čeho a byl nervózní a vlastně vlez tam do takové plastiky, do takových krabic, jo. A o to tam jde, jo, že vlastně v tom obraze je to nějaké napětí jako toho očekávání, jo, že tam sedí nervózní člověk, je uzavřený v tom systému a vyčkává, co bude. A to je to, co mě na tom zaujalo a pak jsme tam vlastně jeli a já jsem si to znovu celý nainstaloval a udělal jsem si nějaké další fotky a pak jsem to vlastně takhle zpracoval a trošku jsem upravil ty krabičky kolem něj. No. Tenhle obraz jako je zajímavý, ten připomíná právě některé ty impresionistické obrazy a třeba i taky ty záběry z parku od těch pointillistů. Je to neurčité, jsou rozmazaný a spíš tam zase vyniká nějakým způsobem to světlo a ty barvy a ten abstraktní děj, jo, že se tam děje něco, co úplně přesně jako nevíte, co to je. Tady můžeme vidět ještě starší obraz, jeden můj, takový vlastně zuby ze zvířecí lebky, kterou jsem jednou našel v lese a vlastně říkal jsem si, je to vlastně hrozně moc zvětšený, že jo, ty zuby jsou ve skutečnosti třeba takhle velký. Takže to zvětšení je obrovský, třeba ten zub v reálu je takhle velký. To je zvětšený, já nevím kolikrát, jo, do 20krát. A to mě právě přišlo zajímavé, že tam vynikly ty vlastně struktury, které tím pouhým okem vlastně vůbec nejsou viditelné. A vlastně jsem to taky nainstaloval zase ve vodě, jo, vlastně jsem si udělal takový akvárko, tam jsem to dal, abych vlastně zase získal tu zajímavou, tu dramatickou světelnou hru. Zhruba tak 2,5 měsíce každodenní práce, jo, se to dá zvládnout za 2,5 měsíce každodenní práce namalovat takovýhle zvětšený portrét.
Jo, vlastně tady ten jsem dělal díl, ten jsem třeba dělal někdy od roku 2008, třeba do roku 2012, ale to samozřejmě jsem to dělal jako měsíc, pak jsem to odložil součtem prostě to 2,5-3 měsíce. A tady je ještě jako vlastně docela zajímavý to, že já jsem se to na tom taky učil vlastně hodně ještě. Takže vlastně vždycky, když jsem se něco nového naučil, jak to jako vylepšit, tu malbu nebo to, jak to jako líp udělat, tak jsem to tam vždycky hnedka udělal, jo. Takže je to takový hodně na vrstva, že tam hodně vrstev. Architektura jako námět malby z betonu. Martin Matoušek. Se k betonu dostal na stavbě. A u kamarádky jsem pomáhal instalovat sochy a zbyl nám beton. A já jsem si říkal, ona to chtěla vyhodit, a já jsem si říkal, hele, možná mě to nech, protože já bych vlastně s tím vyzkoušel malbu, protože jako klasická malba, tu jsem zkoušel několikrát a není to úplně ten můj přirozený jako projev. Takže jsem zjistil, že když obrazy začnu stavět, takže to je vlastně úplně přesně to, co jsem vlastně já, že ty věci můžu vykonstruovat, postavit, běhat kolem toho, dát tam ten správný jakoby náboj té věci s tím, že to vzniká rychle, protože tady vlastně nemůžete dlouho to tahat, protože to ztrácí tu pevnost už v sobě. No a pak jsem musel vyřešit ještě ten jeden největší problém, a to je, jak to udržet na tom, že když se to postaví, nebo dá se to na tu zeď, že? Takže jsem do toho musel přimíchat různý disperze, takže jsem to vyzkoušel a když jsem viděl, že to funguje, tak jsem začal řešit už ten obraz jako v celku tak, aby to vypadalo všechno jako obraz a to, co mě zajímá, což je architektura. Mé téma vychází z architektury, protože je to stav obrovského prostoru, vnímání toho, kdo jak věci postaví, jak je jakoby vyspělej. A podle toho ta vlastně architektura funguje a já se ji snažím jako dávat do svých prací s tím, že v reálném světě spojuju to, co potkávám, ty architektury, tak je spojuju na obraze v místech, kde by se normálně nepotkaly. Obraz, který je za mnou, jsme vytvářeli s kolegou Ondřejem Rubíkem, to je ze série pro výstavu Nový případ, kdy jsme dva pracovali na každém obraze, já levou rukou, on pravou rukou, a snažili jsme se na obraze, vlastně, aby zaniklo to, že aby bylo vidět, kdo co dělal. Aby obraz působil tím, že byl vytvořený pouze jenom jedním člověkem. Ze série Intermezzo. To je vlastně jakoby taková pauza, kdy já jsem se začal zabývat věcmi, které ležejí na stavbě v momentě, kdy všichni utečou na svačiny, na obědy. A začal jsem o těch věcech vlastně jakoby přemýšlet tak, že mají neuvěřitelný příběh a stojí za to vlastně s nima pracovat v tom obraze, že to bylo dokonalý místo pro to, abych z toho udělal ty zátiší, to intermezzo. Nedokážu si představit jako některé věci z toho sebrat a vystavit třeba jenom dvě, ale to se můžu plíst, to může fungovat i tak. Ale teda, když už jsme u toho, tak asi nejradši zátiší s vrtačkou. To je asi to nejlepší. Já vlastně, když nemaluju, tak dělám s kamenem, takže na těch stavbách se pohybuju poměrně často a o tom právě jsem začal přemýšlet, když jsem vždycky viděl, že ty lidi tak jako zmizeli a ty věci zůstaly položený skoro na těch místech, kde pracovali, tak jsem si začal představovat, co
všechny ty věci už třeba mohli zažít, nebo s kým vůbec jako mohli pracovat a na čem, tak jsem se rozhodl z nich udělat tu sérii, zaznamenat. Je to pro mě důležitá věc. Obrazy z kamenů navazují vlastně na věci z Onyxu, kdy opouštím tu malbu, ale malbou se chci vlastně jakoby zabývat dál, tak díky té přírodě je možný ten obraz tvořit dál, že vezmu polodrahokamy, rozřežu je na 4 mm plátky a sestavuju z toho obrazy jakoby citace na starý mistry. Malechity, tygří oka, labradority a ty obrazy jsou citace na Duchampa, Gustava Klimta, Jacksona Pollocka.